úspěšní lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Na tomto díle do dvou minut se podíleli žáci YouTube, multimediální střední školy s maturitou v oboru YouTube a e-sport. Odkaz na školu najdete v popisu videa. S kódem do dvou minut v poznámce na přihlášce máte navíc 10% slevu na školném. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát je s pětkou mýtických stvoření, která jsou nebo byla, věřte nevěřte, opravdová. Jako jednorožec, mýtický kůň s rohem uprostřed hlavy, který je, i když v trochu jiné formě, v podstatě skutečný. Jednorožci totiž nebyli původně koně, ale, počkejte si, nosorožci. Ovšem vyhynulé sibirské rasy, která koně o něco více připomínala, žili asi před 39 tisíci lety. Další variantou údajného jednorožce je okapi, tvor, který vypadá jako kříženec zebry a žirafy. Na hlavě má dva rohy, z profilu to vypadá jako jeden, přesně ten jednorožčí. Kraken má být obří chobotnice, například jako ta, co byla v Pirátech z Karibiku. A ano, i obří chobotnice existuje. Neříká se jí kraken, ale krakatice, obrovská, žije v hlubinách kolem 1000 metrů. Její délka bývá kolem 5 metrů, s až 10-metrovými chapadly a 20-centimetrovými přísavkami. Legendární gryf by měl být kříženec orla a lva. Podle mýtu má mít hlavu, křídla a přední nohy právě orla. Naopak zadní končetiny a ocas má být ze lva. Ve skutečnosti takový tvor v podstatě existoval. Mělo jít o protoceratopse. Křídla mu lidé přisoudili, protože si mysleli, že všechno, co má zobák, i když obří, si křídla prostě zaslouží. Lochneská příšera by měla přežívat až do dnešních časů. Sice jsou většinou viděny jen stíny, ale jde o reálného tvora. Říká se mu plesiosaurus. V podstatě dlouhokrký dinosaurus. A ano, podle některých i tento vyhynulý druh může v legendárním Skotském jezeru přežívat dodnes. Upír měnící se na obřího netopíra. OK, i když svoje tělo netransformuje, ve skutečnosti třeba na téhle fotografii člověka připomíná. Tomuto tvoru se říká kaloň malajský, neboli upír jedlý, anebo také létající liška. Jde o největšího létajícího savce na zemi a žije v jihovýchodní Asii, od Tajska přes indonéské ostrovy až po Filipíny. Tak, s jakým legendárním mazlíkem byste se chtěli potkat? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!